buenos días amigos, zdraví vás Don Betos. A dneska si ukážeme můj nový server, na který jsem přišel, podle mě se mi líbí. A někdo se na mě připojil, tak mi čornou samozřejmě všechny věci, oni tady z té sekery. A mně to je úplně jedno, protože je tady ten server super, tak vám ho dneska chci ukázat. Máte samozřejmě dit, a tady takhle to máte register, login, a tady máte takhle stránky. A tady takhle máte tabulky, tady máte money, tady máte zabití, úmrtí, kolik je tady hráčů na serveru a power. Když tady vidíte power, tak je to samozřejmě frakční server. Nejdou tady ty residence. A máme tady i VIPčka, který stojí 70 korun, jsou navždycky. A má tady docela hodně dobrý tý. Kit jeden má. To já si ho nemůžu koupit, protože to se mi správně neodešle. Ale teď si ukážeme A tým. Admin tým tady je majitel, hlavní admin. A takže jak tady vidíte, tak tady je ten Bohody a Scorpy tady jsou. A to už jsou všichni z toho týmu. A tady dnes máte pravidla, jak hrát na tomto serveru. A tady máte frakční info, abyste nemuseli psát v help, tak tady to máte všechno najednou. A to je takové, samozřejmě tady máme nějaký warpy. Akorát je tady parkour, je tady akorát parkour. Ten jsem ještě samozřejmě nikdy nevyskočil, protože jsem neměl čas. Protože jsem měl čas práci jiným s ničím jiným. A tady máme shop, tadyhle jsou nějaký různý rostliny, tady je k tomu, k těm elikům, tady jsou brnka, různý věci, tady je jídlo, jasno poznáte, tady jsou nějaké věci, tadyhle jsou bloky nastavení a tadyhle jsou bloky na výzdobu. A samozřejmě tu je i PvPčko, ale ve světě je taky normální PvP. Takže to úplně nesete do PvP, anebo do světa. PvPčko je docela takový pěkný, a mohlo by to být ještě lepší. Tak. Pak tady je taky vibe příroda samozřejmě. Je tady takový... Funguje to. Jsou tady frakce. A ta rezidence toho spavnu vede až tady takhle po tuhle tu čáru. Tak to je docela, to je trošku velká. A možná mě budete blbě slyšet, protože já mám to nový mikrofon, nebo spíš ne, sluchátka, se kterým mám ještě skoro nic nechytám. A teď jste moje úplně první video, takže doufám, že se vám to bude líbit. IPčko tohoto se budete mít v popisku videa. A doufám, že se vám toto video líbilo. Tak, čau.